Tak jo, vítám vás dnešní ráno. Můžu se ptát, kdo z vás je z Jeseníku a kdo je ze zbytku? Kdo je z Jeseníku? A z Jesenícka? Tož. Dobré. Kdo z vás ten kop má teda mimo jiné v dědině? Dobré. Už ne, ale k tomu se ještě dostaneme. Kamil mě každopádně řekl, abych ještě na začátku to udělal, řekněme motivačně, o nějaké mojí cestě z města. Takže já si dovolím to teda vzít, pokud to platí, a mám pokračovat po těch slajdech obecně. Zdravím. Já vám teda na začátek představím všechno, co jsem vymýšlel a dělal, a skončím u toho aktuálního, takže když budete mít nějaký dotaz průběžně a budete se chtít na něco zeptat, tak se klidně ptejte. Já jsem rodák z Jeseníku, furt tady mám rodiče, takže furt sem jezdím, a vybral jsem pár takových zajímavých věcí, kterých jsem se věnoval nebo které mě bavily a které jsem vám chtěl dneska ukázat. A možná se ještě jednou zeptám, čas máme do... Dobré. Tak já zase až tak moc ne, takže já pak budu muset běžet. Dobré, tak já jsem každopádně odchovanec teda Gimplu Jesenického. A první takovou významnou věc, které jsem se věnoval, která mě bavila, tak byl cestovní ruch. Nějakých 8 let jsem se věnoval rozvoji cestovního ruchu na Jesenicku v souvislosti nebo společně vlastně se Sdružením cestovního ruchu. No a první významný projekt, který jsme dělali, byly prameny a pomníčky, které jsou v Lázních. Byli jste v Lázních někdo aspoň jednou. Těch pramenů jste si všimli, je tedy někdo z vás, kdo vyloženě neví, nikdy neviděl nějakou takovouhle mohylu? Dobré, tak je tady ještě prostor ke zlepšení. V dobách, kdy jsme tohle začínali, teďka už to vypadá jako dřevní doby, ale v tu dobu vlastně lidé v Jeseníku to znali, ale prameny bývaly obecně spustlé, vlastně neexistovalo k ním to propojení. No a my jsme ještě s kamarádem začali je postupně opravovat, dělali jsme dokumentaci, začali jsme dělat výstavy, sbírali jsme podněty, ty prameny byly hodně zanedbávané. No a vemte si, že dneska máme tady kolem 80 pramenů a pomníčků, což je evropský unikát, které byly postaveny zástupci 20 národností v 19. století převážně. A je to věc, která opravdu i v dalších lázeňských městech neexistuje. Je to věc, na kterou můžeme být hrdí, a máte tady takové unikáty jako pramen postavený rumunským králem, nebo máte tady pomník postavený maďarskými exulanty, nebo máte tady pramen s radioaktivní vodou. Čili je to věc, která je hodně zajímavá a na které se dalo stavět. My jsme pak třeba v 90. letech dotáhli i některé lidi ze zahraničí, takže tam dole to je švýcarský bernský pramen. A ten silnější pán zatím nejsem já, ale to je primátor města Bernu, které tehdy investovalo peníze na stavbu pomníku plus na další rozvojové projekty na Jesenicku. To byla vlastně věc, která předcházela pak budoucím norským fondům a ještě pak Evropské unii. To jsou opravdu věci, které v 90. letech tady byly a které začínaly a byly poměrně zajímavé. A myslím si, že stojí za zmínku uvést, že tady jsou. Vemte si, že dneska na tom ty lázně staví, ale tehdy opravdu jste tady neměli vůbec nic. Ty věci byly zarostlé. Vlastně největší zdroj informací tehdy byl pán, který se o to zajímal v nějakých 70. letech, takže tady chybělo nějakých 30 let kontinuální historie. Ty pomníky byly zničeny úmyslně. Vlastně v 50. letech, nebo vlastně i po válce, tak tady chodily party, které ty pomníky, které měly většinou německé názvy, tak chodili s tesáčkem a odtesávali aktivně nápisy a přejmenovávali to. Takže Jitřní pramen není původní název,
ale je proto, že ta parta začínala ráno, tak ho pojmenovala Jitřní a v nějakých 80 metrů vedle máte večerní pramen, protože jak šli a obešli to kolečko, tak skončili večer a pojmenovali ho Večerní. Měli jste tam pak takový originální názvy jako Pramen bratrství, Pramen sjednocení a tak dále, které všichni vznikly po volně té dané době. Takže my jsme opravdu dohledávali zpátky ty původní názvy, tu historii a třeba za Pryznicem, za sanatoriem, jak máte dneska to parkoviště ve svahu, tak tam, když bagristé kopali, tak jsme tam našli 2 základní desky a vršky těch pomníků, protože jak to strhávali i z těch lesů, tak to pak hodili vlastně na nějakou hromadu a nechávali to v klidu zavíst. A dneska fůru těch pomníků, které najdete po tom lese, vlastně se znovu muselo vystavět, anebo se i ty kameny skládaly dohromady, protože byly zapomenutý. A tady třeba ta archivní fotka vlevo nahoře, tak to je pramen, který je vlastně u asfaltky po cestě do lázní. A ta asfaltka samozřejmě tam nebyla tehdy, ale když ji dělali, tak vlastně tohle srovnali a vy jste pak dohledávali to původní místo, obnovovali to. Byla to opravdu strašně zajímavá činnost a bylo úžasný, kolik vlastně pozornosti to chytlo. Postupně se k tomu chytly Lesy České republiky tehdy tady, nebo vlastně tehdy v nově vznikající brontosauři. No a byla založena společnost Vincence Pryznice, která už teda v tu dobu i existovala, no a ta si ten odkaz převzala dneska ty prameny jak na lázeňské straně, tak na straně pod Zlatým Chlumem. Mnohem více, řekněme, se rozšířily. Máte o tom publikace a je to věc, na kterou tady můžete být bezesporu hrdí, protože to opravdu nikde jinde nenajdete. A hlavně díky té barvité historii. Jo. Vemte si, že ti lidé, kteří tady přijížděli a stavěli ty prameny, tak tady se ubytovali třeba na rok, 2 a každý po sobě nechával nějaký monument. Protože to nebyli lázeňští hosti, kteří tady přijeli na týden, ale byli to lázeňští hosti, kteří tady bydleli dlouhou dobu. Jak máte na promenádě vlastně maďarský pomník, tak to postavil člověk, který byl vyhnán vlastně po revoluci ve 48. v Maďarsku. A jak to tehdy bylo oblíbený, tak Habsburkové je vyháněli většinou na ještě lepší místa, než kde sami bydleli. Takže ho vyhnali do lázní a on tady chudák musel 4 roky bydlet. A za tu dobu právě nechal postavit promenádu, pomník, ve městě si postavil dům a zveleboval to. Díky holandské princezně, která tady bydlela, tak máme nemocnici, že jo? Která tady byla v Lázních, protože položila základní kámen tehdejší nemocnici a vodovodu. Takže fůra těch věcí tady přišla díky těm lázeňským hostům. A stejně tak, jako znáte tu tradici s Rothschildem, nejbohatším člověkem tehdejší Evropy, který tady přijel a Pryznic ho nakonec vyhnal, protože nedodržoval řád, tak většina těch lidí byla velmi urozených a mohla si ten kraj koupit 10krát nebo ho vlastně na 10krát, ale dokázali si tady něco opravdu nechat a zvelebit a dneska je ten odkaz, ze kterého můžeme čerpat. Takže to je první věc, kterou jsem vám chtěl takhle ukázat, že mě to poprvé jako kdyby trošku přivedlo ven, protože my jsme postupně začali k tomu dělat publikace. A s těma publikacema jsme pak šli v rámci republiky. Udělali jsme několik výstav. No a vlastně kamarád Lukáš Abt, ten se tomu věnuje do dneška. A naopak to ještě zvelebuje, takže má tu známou sérii Čti Jeseníky a rozvíjí právě i ty obnovy pramenů. A vidíte, že mu to vydrželo za tu dlouhou dobu. Dokázal tu tradici udržet, zatímco já jsem se teda bohužel posunul někam jinam, ale on zůstal u toho cestovního ruchu, za což jsem mu velmi vděčný. Říkal jsem si, ať to není jenom teda o práci. Vlastně další koníček po tom, co jsem se posunul z Gimplu na vysokou školu, tak bylo cestování. Takže jsme si dali s tehdejší přítelkyní takový plán, že si postupně projedeme kontinenty, takže jsme za několik let vlastně procestovali postupně všechny kontinenty na světě. Nějakých 80 států nám to vychází dneska.
A byl to poměrně zajímavá cesta, takže tady jsem si vybral něco z toho zajímavého. A prvně jsem si říkal, jestli tuhle fotku poznáte, odkud je, ale předpokládám, že to nikdo nepřečte, kor tam zezadu. No a pod tím čínským, to je z Everestu, z Basecampu. Ale proč to říkám? Takovéhle cestování není zadarmo. Aby jste to mohli uživit, tak buď musíte mít nějakého sponzora, anebo si na to vydělat. V mém případě to byl webdesign, kterému jsem se začal věnovat vlastně, no dá se říct, téměř na začátku toho období, kdy weby začínaly. A postupně s tou prací jsem si vydělával na všechny tady tyhle aktivity. Dneska to máte o něco horší. Na druhou stranu programuje někdo z vás aktivně? Dobře. Zajímá se někdo o tady tenhle obor, já nevím, po stránce designu nebo něčeho takového? OK. A zeptám se ještě jinak. Třeba teďka už v téhle fázi si někdo z vás vydělává třeba v oblasti IT? OK. A každopádně je to příležitost, jak opravdu si vytvořit fond, ze kterého můžete řadu z těch svých rozvojových aktivit dělat, protože bez práce nejsou koláče a v tom IT doporučuji, že ta příležitost je a v dnešní IT době nemusíte v úzovkách být ten největší odborník, ale dokážete si vydělat poměrně slušné peníze na to, abyste se nějakým způsobem rozvíjeli a mohli si toho světa užívat. Ono to pak trošku vypadá, jak když máte reklamy na Facebooku, že vstaňte si Sazku a staňte se dolarovým miliardářem. Ono to tak úplně jednoduchý není, ale zase vy nepotřebujete až tak většinou uspořit, ale stačí vám na průběžné výdaje. Za mě to cestování je vynikající věc, protože vám úžasně rozšíří obzory a když si pak vyzkoušíte pár věcí a poznáte pár kultur, tak zjistíte, že ten svět je opravdu krásně rozmanitý. Já si v tomhle směru dovolím aspoň zkušenost z Tibetu právě, což nebo Čínu to jsme navštívili asi 3krát. A ta země se, řekněme, rozvíjí velmi rychle a velmi hekticky, ale zároveň se tam uvědomujete řekněme, ty dvě tváře, které má, že když jdete po Pekingu po ulici, tak si připadáte stejně, jako když půjdete po New Yorku nebo v Londýně po ulici. Když půjdete v Xi'anu po ulici, tak už si připadáte trošku jinak, protože najednou na vás hledí, i když tam těch cizinců bydlí miliony, tak furt na vás každý se dívá jako na něco zvláštního, na nějakou zvláštní raritu. No a když budete v Tibetu na ulici, tak tam se sice na vás nedívají ti místní, ale dívají se na vás všichni ostatní, protože to máte udělané tak, že máte hlídky vždycky po 5 vojácích, tak aby na sebe navzájem viděli na každém rohu. Takže stojí vždycky 4 vojáčci v každý zády k sobě, aby každý viděl na světovou stranu a viděl na tu hlídku, která je v tom dalším různým bodu a mezi tím jsou checkpointy, kde chodíte s papírem a dávají vám tam razítka, respektive když jste místní, tak musíte ukazovat papír, abyste mohli projít. Když jste cizinec, tak je to o něco jednodušší. To vám stačí větší rejstro. No a když jdete po zemi, tak když se chcete dostat z bodu A do bodu B, tak si ten řidič vyžádá papír, dostane takový ten nekonečný papír z tiskárny a na to má předepsaný: tahle trasa 70 km musí zabrat 85 minut. A máte 85 minut na to, abyste to udělali. Takže jedete většinou rychleji, zastavíte před tím checkpointem a pak tam čekáte třeba 8 minut, než vám naskočí ten váš čas, přijdete k vojáčkovi, on vám dá štempl a jedete zase dál a posunete se zase o dalších 70 km, zase zastavíte a takhle třeba těch 200 km si rozdělíte na 3 checkpointy, což je takový strašně osvěžující.
Když procházíte v Potálu jako v Dalajlámovo sídlo v Tibetu, tak máte zase předepsanou délku prohlídky. A protože to je země, kde vlastně chodit sám teoreticky jde, prakticky ale ne, tak vy dostanete zase nějaké časové okno, no a ten váš guide vám řekne, tak a my to musíme zvládnout, ten barák má 1000 místností a vy na to máte třeba hodinu. A on říká, musíme to zvládnout za ten čas, protože když přijdeme pozdě a na odchodu dostaneme razítko s časem, který neodpovídá tomu, tak já nedostanu povolení pro vstup příště. Takže on vás opravdu hodí jak na dutou kozu, abyste to proběhli. A vy to probíháte doslova ty pokoje, takže to tím stylem. Tady je kresba, tady je tohle a běžíme dále. Ale jdete tam po ulici a máte tam krásný velkoplošní obrazovky o tom, jak tibetský lid je vděčen čínskému vůdci za to, že tam přinesl civilizaci. O tom, jak srovnali kvůli silnici, teda nějakou vesnici se zemí, tak jim postavili nový jurty, do kterých jim dali televizi a teďka všichni přijede stranický funkcionář a všichni ti místní tam mu dělají představení z vděčnosti, jak jsou rádi, teda, že mají teďka konečně kde kvalitně bydlet. Na druhou stranu to je i v té Číně, kde když vlastně staví přehrady, tak srovnají, že vždycky tisíce lidí přijdou o bydlení a srovnají to území. No a pak máte právě nekonečné smyčky, jak se postaví nové bydlení, nové domky a teďka ti místní, jak v tom jsou a zase jsou nadšení, že mají teda ty nové domy. Ono tam sice nefunguje elektrika a voda, ale je to nový dům, takže jsou furt happy. Ta země je fakt úžasně plná kontrastu, kde máte ve vnitrozemí jedete vlakama 300 km za hodinu plus, aniž by to člověk považoval za něco významného. Nebo když jedete do Tibetu vlakem, tak vlastně máte zastávku na louce na planině obklopené horami a tam máte ceduli 4200 metrů nad mořem. Takže to je na jednu stranu úžasný, no a pak my jsme byli v Tibetu po návštěvě čínského prezidenta asi 2 měsíce potom, což znamenalo, že v Tibetu přibylo několik set kilometrů silnic, krásných, černý asfalt, jako fakt hezky. Bylo to asi 3 měsíce potom, takže to vycházelo tak, a to se nedělám srandu, že třeba co kilometr byl ten černý asfalt a pak najednou lochna, metr hluboká, vybagrovaná, protože oni jak to udělali narychlo, tak vzali vlastně tu štěrkovou cestu, na to jenom finisherem projeli s asfaltem. No a co se nestalo, že jo, při prvních deštích a při všem se to pohlo, zvlnilo, takže to, než aby to už opravovali, protože ten prezident už odjel, tak to prostě jenom vybagrujou a nechají asfalt, díra, asfalt, díra. A takže vy jedete a teďka vlastně vždycky jenom čekáte, co se stane, teďka to auto zastaví, sjede jako kdyby do té díry, projede ji na druhou stranu, zase přidá, sjede. Tak je to takový úžasný. Navíc při té nadmořské výšce, takže i když jedete nějakým Pajérem s 3-litrovým motorem, tak se to chová jako Fabie s litrovým motorem, protože když tomu budete šlapat hodně na plyn, tak to stejně nejede. Ono, jak tam chybí ten vzduch do toho, tak to prostě nemá žádnou sílu, takže tam jako běžně jedete 30 do kopce, protože když jede před váma ten kamion, tak i ty nejsilnější auta mají tady za těchto podmínek problém ho předjet, aby vyvinuli to rychlost a dokázali něco udělat. Nicméně je to úžasný. Já pak ještě, co mě v tomhle směru strašně oslovilo, bylo, to tady nemám, ale byla Afrika. To je za mě kontinent, kam vám doporučuji se taky určitě podívat, protože je strašně různorodá, je velmi zajímavá, má hezkou historii, není ani tak, řekněme, nebezpečná, pokud se chováte trošku, řekněme, racionálně a neděláte nic, co by vybočovalo z toho koloritu. Takže vám určitě doporučuji to vyzkoušet. Úžasná příroda, zvířata, kdy tam, kde je kamil, tak vám stojí slon,
který hází chobotem a vy stojíte na tomhle místě a můžete si ho zkoumat, nebo sledujete skupinu lvů, která se tam prochází. Všechno není to jak zoo ve Dvoře Králové, ale máte to prostě na obrovském území. A ty národní parky, každý je o velikosti Moravy, tak je to opravdu pěkný zážitek a stojí za to vyzkoušet. Tak, já se posunu dál. Já jsem si pak z vysoké školy udělal trošku zastávku do států a studoval jsem na George Washington University. Přemýšlel jsem, co tam dát za fotky, co mě nejvíc oslovilo, tak jsem našel tady tyhle. Byla to George Washington University, to je vysoká škola, která je vlastně kampus je vedle Bílého domu. Takže doslova hnedka ulice vedle Bílého domu je kampus, to máte třeba 6x6 ulic, kde máte všechno od hospod po koleje, po učebny, obchody, holiče, cokoliv. Při druhá hodina, to si pamatuju jak dnes, tak bylo školení FBI o tom, jak se zacházet v určitých učebnách, které sousedí s Bílým domem, že se nesmí za žádných okolností vystupovat na střechu, protože když vás mrčí ostřelovači, tak můžete mít vážný problém, protože je to narušení toho perimetru. A pak jsme měli školení, náborovou kampaň CIA, kteří hledali nový analytiky. A ono to zní teda jako v CIA každý není špion, jo? Ono to má tisíce zaměstnanců a 99% těch lidí jsou úředníci v lepším případě a v horším případě jsou to byrokrati, ale je to celkově zajímavý a ta škola byla hodně zaměřená na mezinárodní vztahy díky tomu, že Washington je jako hlavní město, tak to bylo hodně zaměřeno na mezinárodní vztahy, takže já jsem si z toho vybíral pak oblasti jako marketing, komunikaci a tyhle obory. Ale byla to velmi zajímavá zkušenost, protože je to zase trošku jiný rámec. Jejich školství je úplně jiné oproti našemu. Tam to nefunguje tak, že se učíte v hodinách, ale vlastně přijdete si do hodiny popovídat o tom, co jste si mezi tím nastudovali. A pokud to nemáte nastudováno, tak vám ten profesor řekne, tak tady není potřeba, abys tady seděl teďka tu hodinu. To přijď příště a až si to nastuduješ. Jo? Takže oni opravdu tráví večery v knihovně, ale v té učebně jako takový tam vlastně se nic neučí, tam jenom rozebírají ty věci, co si vlastně vzali z toho. Takže v tomhle směru je to jiný. Já jsem tam třeba začal hrát golf a to říkám teďka ne z toho důvodu, že bych se tím chtěl chlubit, ale bylo to zajímavé, že nás tam chodilo, já nevím, 30 holky, kluci a vlastně polovina z těch lidí říkala, no my golf nemáme rádi. A říkám, tak proč tam chodíte? No, protože je to součástí přijímacích pohovorů do firem. A když pak chceme nastoupit na nějakou pozici, tak od nás vyžadují v té anglosaské kultuře, to samé v Anglii, aby jsme to uměli jako základní dovednost, aby jsme pak byli schopni při obchodních jednáních třeba se bavit s těmi lidmi. Jo, takže ono je to takový docela různorodý a říkám, zase vás to posouvá někam dál. A paradoxně takový českoamerický zážitek největší byl, když jsem se tam seznámil s činaskama, respektive s Michalem Novotným, Malátným, tak oni měli koncert na ambasádě. My jsme tam tehdy byli jenom 2 čeští studenti, tak jsme se tam vydali, protože to bylo někdy po Vánocích a byla to příležitost, jak si dát řízek s bramborovým salátem a Plzeň, která jinak standardně nebyla, ale v rámci téhle akce to dovezli, tak to na ambasádě měli jako pohoštění. No a zůstali jsme ve styku teďka od té doby, že se vždycky jednou za rok potkáme. Ale zase tím, jak jste tam
je vás méně, tak se většinou zhlukujete dohromady, takže pak se snažíte nabrat ty, které znáte, tak většinou jsou to Slováci, Poláci. A ten okruh, který se navzájem rozumí, anebo nepohrnete nakonec i Rakušákama, Němcema, prostě ti, kteří mají nějaký ten společný rámec, oni pak Aziati taky drží dohromady a je to docela sranda. No a pak si tam vlastně užíváte fůry takových zajímavých zážitků. Já tím, že jsem byl na vysoké škole, tak jsem byl už samozřejmě nad 21, ale oni, jak mají trošku ten systém jinak posunutý, tak tam bylo vlastně to rozmezí 20 až 24 těch lidí, no ale pít můžete od 21. Takže tam vznikaly takové příjemné situace, jako že se vždycky striktně kontrolovalo, jestli máte 21 na to, abyste si mohli dát pivo, to jako v hospodě samozřejmě standard. A i když jste dělali na kolejích nějaký menší sedánek, tak to zásadně kontrolovali. No a jednou, ať vidíte, že to bylo opravdu jako často zajímavý, když jsme dělali jednou takovýhle sedánek, tak na nás ve 2 hodiny ráno přišla policie, protože samozřejmě naše chyba byla, že jsme nechávali otevřený okna. No a těch 30 lidí v té jedné místnosti vyprodukuje nějaký hluk, tak to asi někomu vadilo na protější straně. No a tam to máte tak, že máte policii rozdělenou na jednotlivé etapy, jo, nebo na jednotlivé části. Takže třeba na univerzitě máte univerzitní policii. V rezervacích máte policii, která je odpovědná jako kdyby za ty rezervace. Je to prostě oddělený. Oni mají všichni stejné pravomoce, ale každá se jmenuje jinak. Takže přišla ta univerzitní policie, podívali se na ten hluk a řekli, tak a teďka všichni předložíte ID a ukážete, kdo co je, anebo okamžitě vypadnete. Tak polovina lidí okamžitě vypadla. No a na tu druhou polovinu řekli, tak a máte teďka 60 sekund na to, ať to vyklidíte a je klid. Jinak dostanete vlastně, se vám to zapíše a v okamžiku, kdybyste žádali pak do budoucna o vízum nebo o něco, tak už máte tam nějaký zápis, který může být nějakým způsobem hodnocený při té další žádosti. A musím říct, že tenhle systém fungoval skvěle, to vždycky, jako i ti největší hádači toho nechali, protože to nestálo za ty trable. No a my jsme takhle jednou jeli v Americe vlakem z Milwaukee do Chicaga. To je pro vaši představu, jak z Prahy do Ostravy bez zastávky skrz pole. No a jeli jsme vlakem a byla tam nějaká parta třeba 20letých, já nevím, 3 kluci, 3 holky. No a pili pivo. V Americe to nemůžete pít jenom tak, rozhodně ne ve veřejném prostředku. No a přišel průvodčí a velice jako fakt s humorem, smál se a říká jim, tak chlapi, tady to nemůžete pít, tak musíte to odstranit. A oni mu říkali, jo, neboj, my to jenom vypijeme a hnedka skončíme. Tak jako bavili se ze srandy. Ten průvodčí odešel, za třeba 10 minut ten vlak zastavil v polu, no, jako pak mezi ničím. A za další 5 minut přijelo potom po volňačce policejní auto, vystoupil policista, vstoupil dovnitř, přišel k těm mladíkům a říká, jdeme. A my říkají, ne, tak jako se nic nestalo, však to pivo jsme říkali, že vylijem. Ještě ho šli tak jako, ještě na ten záchod ho šli vylít, on fakt jako za celou dobu, třeba tam byl 10 minut, za celou dobu jenom opakoval furt, jdeme ven. A oni ho furt se snažili přesvědčit, pak tomu jednomu mladému asi došla trpělivost, tak mu řekl, ať jde do háje. A v ten okamžik ten policista ho kňapnul takhle jako za tričko, vytáhnul ho z toho vlaku, ti další 2 šli dobrovolně, vlak zavřel dveře a pokračoval dál v jízdě. Další zastávka byla za 350 km. Takže předpokládám, že ten proces byl pak, že přijedete na tu stanici, tam to s váma se píše, dostanete nějaký flastr, no a pak si hledáte dopravu, jak pojedete autobusem těch 350 km a druhý den dojedete do vaší cílové destinace. Takže pak si rozmyslíte, jako jestli něco chcete dělat. No, každopádně ta zkušenost americká byla opravdu zajímavá a opravdu stála za to při tom zpětném ohledání. Je to zase ten kulturní zážitek
je velmi zajímavý a musím říct, že paradoxně teda nejvíc těch známých, který jsem si udělal, tak nebyly teda nakonec z Ameriky, ale byly třeba z Asie a z Evropy, se kterými udržujeme kontakt vlastně do dneška. A největší vlastně dva kamarádi, tak jeden je Rakušák, bydlící v Německu, ten dělá dneska šéfa compliance v Tesle a má na starosti Evropu, no a druhý ten dělá vlastně je odpovědný za Microsoft, za Teamsy, takže oba dva, když bych to měl jako hodnotit, tak rozhodně dospěli do nějaké fáze, kdy stojí za to je zmínit. Já jsem se pak nějakou dobu věnoval i třeba psaní článků, věnoval jsem se, řekněme, PR oblasti, takže díky tomu jsem měl možnost navštívit třeba Ferrari nebo CERN ve Švýcarsku, vlastně částicový urychlovač částic, nebo stavbu Gotthardského tunelu ve švýcarských Alpách, což bylo všechno velice zajímavé věci, které se dostaly zase díky tomu, že jsem vytvářel nějaký obsah, nějaké články, takže se tam dostáváte v rámci novinářských akreditací, což jsou prostory, které jsou jinak běžně nedostupné a je to zase unikátní možnost, jak něco udělat, ale potřebujete k tomu být trošku kreativní a jít aktivně tomu naproti, protože ty příležitosti nechodí za váma, ale chodí k vám. Takže v Americe se ty vysoké školy platí, tak jste si na to vydělal přesto jako ne. Ten tep, nebo? Ne, to je chvála bohu za meziuniverzitní výměnný pobyty. Buďme za to vděční, protože půl roku vychází na nějaký 2 miliony. Takže to pak opravdu by se musel na to zaplatit někdo to, ale funguje to tak u nás, že vlastně každá univerzita má sepsané smlouvy s jinýma univerzitama a mají výměnný pobyt třeba 2 studenti tam, 2 studenti zpátky. Pro českou stranu je to velmi výhodné, protože vždycky ta hostující strana platí ty náklady. Čili v českém systému vlastně zaplatí nějaké ubytování a tak dále, vyjde to na řád tehdy třeba desítek tisíc, ale na druhé straně se platí školní, ubytování a tím, že je to v kampusu, tak tam to opravdu bylo tak ještě, že člověk dostal přednabitou kartu univerzitní, ale na to mohli jít kamkoliv, od TGI Fridays po holiče. Všechno, co bylo v tom kampusu, muselo povinně přijímat ty karty. Ať to byl soukromý subjekt nebo univerzitní subjekt. Úplně všechno. A tím pádem jediná věc, která do toho nepatřila, byl liquor store, který byl úmyslně umístěný až přes ulici od hranic kampusu. Ale jinak všechno platilo do toho. No a oni ještě to mají udělané třeba tak, že povinně první 2 roky na škole musíte bydlet na kolejích. Aby ti lidi jako kdyby měli nějaký socializační efekt. A do toho tam mají i vlastně i ty, jak to znáte z filmu, vlastně ty bratrstva a tak dále, které mají pak ještě svoje domy. A ne všechny jsou úplně takový divoký, ale na druhou stranu podle člověk, když šel kolem toho baráku, tak vždycky poznal, které je divočejší a které je normálnější. Protože u některého to vypadalo, že ten barák za chvilku spadne a některý byl takový jako vypolírovaný, že to bylo extra, ale to se tam pak jako kdyby rozřaďuje. A nejlepší je opravdu se zapsat teď do tohle výměnného pobytu, získat na to ten grant a na základě toho vyjet. To je nejrozumnější cesta. A upřímně, i kdyby to nebyla tahle meziuniverzitní výměna, tak existují speciální granty, třeba americký, který tomu studentovi umožní zaplatit tyhle věci a může si vybrat i jinou univerzitu, než kde třeba je ten pobyt. Tam je totiž ještě jeden aspekt. Vy, když studujete na vysoké škole, tak sbíráte kredity. A buď, když jdete někam pryč, buď to musíte udělat tak, abyste ty kredity pak mohli vyměnit nebo byly uznaný tady zpátky a tím pádem jste nepřišli o ten čas, anebo si to prodloužíte, což jsem udělal teda já, že vlastně si prodloužíte to studium o ten čas, který jste pryč, abyste třeba mohli dělat něco jiného a rozšířili si to obzory. Takže ona je taková trošku alchymie a musíte si to určit. Ale dá se to opravdu dá se udělat meziuniverzitní pobyt, řekněme, bez koruny.
jenom člověk musí jako kdyby si to najít a každá škola to má jinak, po každý je trošku jiný čas a doporučuji to možná ani nenechávat nakonec, kdy to většinou všichni nechávají, ale třeba v polovině toho studia si myslím, že je to taky docela rozumný. Jo. Takže já jsem se věnoval nějakou dobu tedy té oblasti PR. Já jsem pak vystudoval sociologii primárně a pak ještě částečně elektronická média. Takže jsem se hodně věnoval výzkumům. Dělal jsem, řekněme, marketingové sociologické výzkumy. A pak jsem ještě pracoval pro švýcarskou organizaci a věnoval jsem se rozvojovým fondům vlastně v rámci republiky, jak jsem říkal, jak máte ty fondy, které ale evropské fondy a tak dále, v rámci kterých se dělaly různé programy. To všechno bylo, musím říct, velmi zajímavé a velmi inspirativní. Což mě přivedlo do současné práce. Já jsem si v rámci toho našel ještě jeden koníček, který jsem chtěl zmínit, a to je víno, protože jsem na něho hrdý. A když jsme se o tom bavili s Kamilem, tak jsem říkal, že to musím taky zdůraznit. A to je věc, která mě přivedla už na vysoké škole. Kamarád, který studoval taky na vysoké škole, tak jsme začali dělat tehdy informační systémy pro malé vinaře. No a už nás to od té doby chytlo. A vybudovali jsme si takovou malou firmu k tomu, kdy máme tady v Lipové sklad, odsud distribuujeme vína po republice. Máme tam dneska nějakých 180 druhů vína od 14 vinařů, takže nějakých třeba 10 000 lahví. A máme 5 e-shopů, ze kterých a posíláme vlastně tady z Lipové po České republice nebo po střední Evropě vína a je to taková moje unikovka, že se tím bavím, takže občas právě takové věci, jako je sabráž a degustace. A tady tohle je věc, na kterou jsem vždycky nejvíc hrdý, tak to je sabráž lžičkou, kdy vezmete lžíci a pomocí lžíce useknete vlastně lahev, hrdlo. Protože ono to není, tím, že jste technicky zaměření, tak samozřejmě víte, že to není o síle, ale je to jenom o to najít správné místo. Když tu lahev podchladíte a tím pádem ta její tříštivost se zlepší, tak pak stačí zatlačit na jeden bod a chirurgickým řezem se vám oddělí vlastně to hrdlo lahve i s tím korkem a odstřelí pryč. Tím, že je to chirurgický řez, tak tam není žádné sklo, žádná nečistota. A v Guinnessově knize rekordů je rekord dostřelu nějakých 40 metrů a počáteční rychlost až 200 km za hodinu. Jo, ale počáteční rychlost, bavíme se tady. Ono to klesá poměrně dramaticky rychle a záleží na tom, jak je to natakovaný. Průměrně lahev sektu je kolem 2–2,5 atmosfér. Když si koupíte bohemku za 99 korun, tak to bude 1 atmosféra. Protože je to sice cený ex post, ale když to vzniká v té lahvi, je to klasický sekt, tak to vzniká přirozeně a proto ta lahev je taky 2krát tak těžší, aby udržela ten tlak. Takže to jsou takové zvláštnosti a tím mě to drží i k tomu Jesenicku nadále, že vlastně odsud opravdu ten obchod děláme. My jsme si to vybrali tady z toho důvodu, že kamarád má stavební firmu, má tady prostory, tak jsme si říkali, že toho využijeme. A pak je tady ještě jeden poměrně prozaický důvod, když to skladujete v Čechách nebo někde v nížině, tak je tam výrazně teplej v létě a tady to mnohem méně musíte klimatizovat, protože je tady chladněji a pro to víno je to lepší. A v dnešní době ty dopravní firmy to převezou a je prakticky jedno, jestli to skladujete u Brna nebo v Lipové, protože se to dá distribuovat kamkoliv. Takže i e-shop se dá dělat z Jeseníku a dá se dělat na dálku a není to až tak velký problém. Tak, moje aktuální hlavní zaměstnání. Dneska jsem odpovědný za rozvoj a marketing ve skupině Coop. Mě to postupně, jsem ty profese trošku vystřídal, takže jsem začínal řekněme na nějaké projektové pozici,
Jeden z prvních větších projektů, které jsme dělali, tak bylo zavedení mobilního operátora. My dneska provozujeme mobilního operátora, Comobil. A jenom ať víte tu strukturu, jak se na začátku říkali, že ten COP neznáte nebo ho znáte trošku negativně. COP jsou spotřební družstva, to znamená jednotlivá družstva po republice provozují jednotlivé prodejny. Díky tomu je každý region jiný. Je region silnější, je region slabší. Je region, kde ty prodejny jsou, řekněme, takové, že tam nechcete jít nakoupit, a pak máte region, kde ty prodejny mají ocenění jako nejhezčí prodejna v České republice. Takže je to hodně různorodý. Máme 2400 prodejen po České republice. Je to vlastně největší obchodní řetězec v České republice. A nejmenší prodejna má 20 metrů, největší má 7000 metrů čtverečných. Je to opravdu obrovský rozdíl, takže když bych vám řekl, ať se půjdete podívat na nějakou hezkou prodejnu, tak až pojedete na západ, tak se zastavte v Žamberku. A jestli víte, u autobusového nádraží, tam je pěkná prodejna Konzum, třeba která stojí za to, která má ocenění jako Czech Top Shop 2023. Takže je to opravdu vyhlášeno jako nejhezčí prodejna v České republice v roce 2023. Jo, a není to až tak daleko, ale je to zase jiný region, proto je ten rozdíl. Já jsem odpovědný i za komunikaci, za PR a za zahraniční vztahy, takže ten rozpěl je takový trošku složitější. Já jsem chtěl zase něco, co to symbolizuje, a v dnešní době to symbolizuje několik projektů. Tady jsem si vytáhnul fotku, vlastně loni jsme dostali ocenění už po 3. za inovace obchodník roku. A to právě proto, že jsme zavedli několik inovativních projektů. První byl, když jsme před několika roky zavedli e-commerce. A druhý byl třeba, když jsme před 3 roky spustili první výdejní boxy na potraviny. Jak znáte Alza Box a tyhle věci, tak my jsme udělali takový výdejní box opravdu na potraviny, ten je první v České republice. A na druhou stranu byla to trošku slepá ulička, protože se ukázalo, že pořizovací náklady toho zařízení jsou drahý a za jednu krabici na potraviny koupíte 8 Alza boxů, které nemusíte chladit, nemusíte je nějak temperovat, je to jednoduchá plechařina, ale zatímco tady musíte mít klimatizační jednotku, izolaci a tak dále, je to mnohem náročnější. Tak jsme hledali další cesty, no a spustili jsme právě automatizované prodejny, ke kterém se dostanu. Tady máte fotku s panem hejtmanem, jak jsme otevírali prodejnu v Ústí nad Orlicí, automatizovanou, to byla 5. v republice. Tady jsem si říkal něco z toho PR, tak tady máte fotku s paní Jilkovou z Kotle, nebo z Máte slovo, dneska se to jmenuje vlastně. Tak to byl takový zážitek, který dlouho přetrvá, ale pozitivní teda musím říct, měl jsem z ní. Tak, v rámci toho PR komunikace, tak třeba za co jsem odpovědný, to je projekt, že jsme partneři Českých pohádek, takže tady jsou 3 třeba z pohádek, kde jsme byli hlavní partneři a kde jsme na tom participovali. Takže to jsou vlastně 3 poslední projekty a chceme být opravdu partner tradičních pohádek, vybíráme si ty projekty na Vánoce, i kinopremiéry, děláme k tomu nějaký společný merchandising a tak dále. Je to poměrně zajímavá činnost a má to celkem velký ohlas. Tak a já teďka chci spustit tohle. První jsem vám chtěl ukázat ty automatizované prodejny. To je projekt, který jsme opravdu spustili, teďka je tomu vlastně 2 roky, tento týden shodou okolností. A spustili jsme první automatizované prodejny v České republice, respektive první v Evropě. A jak jsem říkal, my jsme spustili napřed ten e-shop, pak jsme měli ty boxy a hledali jsme, jak dál. Vadilo nám, že když to chcete doručit lidem domů, furt se vázání na otevírací dobu nebo na doručovací služby. Tak jsme hledali příklady a dospěli jsme k řešením, jako je právě Amazon Go. Tady nejblíž v Polsku je Žabka Nano. Ve Skandinávii jsou takovéhle koncepty.
ale všechny měly nějaké ale. Takže jsme se dostali jsme se tady k tomuhle. No a vlastně pomocí české technologie jsme udělali systém, kdy v dnešní době aktuálně máme 30 těchto prodejen. Na konci letošního roku očekávám, že jich bude cirka 100. Takhle vypadá to, když se chcete do nich dostat. Vy si stáhnete aplikaci, do kapsy se jmenuje, od ČSOB. Potřebujete bankovní identitu, čili vstup je ve věku 18 let plus. Je to z toho důvodu, že vevnitř je alkohol. Tu aplikaci, tam se přihlásíte do té bankovní identity, což je vlastně elektronické bankovnictví. Ta aplikace vygeneruje QR kód, který ukážete u vchodu skeneru. Tady vidíte právě výdejní box na e-shopové objednávky, kdy si můžete objednat i dopředu zboží, které není na skladě a máte ho připraveno na té prodejně. Nakupujete běžně jako normální zákazník, vezmete si položky, přijdete k pokladně, ty položky si naskenujete a poté ukážete znovu ten QR kód, aby ta kasa taky dokázala identifikovat, kdo jste. Zaplatíte pomocí karty a zase u východu ukážete ten QR kód a otevřou se vám dveře a vycházíte. Ten princip je velmi jednoduchý, ale funkční. Ono to vypadá možná až hodně jednoduše. Já to ukážu schválně ještě jednou a vysvětlím, proč vlastně je to tak jednoduché. Ten QR kód nám o vás říká všechno. Nám o vás říká, kdo jste, říká nám, jak se jmenujete, kde bydlíte, číslo účtu, telefon a tak dále. Čili vy, když u toho vchodu ukážete ten QR kód, tak ten okamžik v logu vidíme, co se děje. Ta prodejna je standardně zaslá, když otevřete dveře, tak se aktivuje, rožne se osvětlení, spustí se hudba. Každá ta prodejna, i když to tady asi vidět nebude, ale každá ta prodejna je doplněna kamerama, které je jich tam třeba 25, tak aby pokrývaly úplně veškeré slepé úhly. Když otevřete dveře, tak se aktivuje vlastně většinou dneska umělá inteligence, kterou používáme. Ta umělá inteligence na bázi strojového učení je schopná vyhodnotit vaše chování. Čili když se chováte normálně a nakupujete, tak se nic neděje. V okamžiku, kdy se pokusíte něco ukrást, tak strojové učení vlastně funguje na tom principu, že do počítače nahrajete doslova miliony hodin situací a každou situaci popíšete a řeknete, tenhle pohyb je pohyb normální. Tenhle pohyb znamená krádež. A takhle popisujete jednotlivé situace. Když máte obrovskou databázi, tak pak ten systém, když porovná aktuální obraz s tou databází, je schopen vyhodnotit, že tenhle pohyb je normální, tenhle pohyb je krádež. Vy nejste schopni ukrást věc miliony různými způsoby. Těch způsobů je vlastně relativně pár, protože vy to fyzicky nějak nemůžete jinak udělat. Takže vy jste schopni opravdu popsat to a ten systém to v rámci té databáze v reálném čase vyhodnotí. Když vyhodnotí, že se něco děje, že kradete, máte srdeční zástavu nebo něco demolujete, pošle alert na vlastně pult centrální ochrany, což znamená, že tam sedí dispečer, kterému vyskočí alert, tady je situace a on se rozhodne, ano, je to problém, ne, není to problém. Pokud je to problém, tak zavolá výjezd nebo nějakým způsobem zareaguje. My tam máme ještě obousměrné vlastně kamery s reproduktorem a mikrofonem, takže většinou funguje takový hlas z hůry, který řekne, nedělejte tady tohle, nebo máte problém, vy s ním můžete i komunikovat. Za ty 2 roky provozu ten počet krádeží jsou jednotky a když se stane, tak většinou toho zákazníka zkontaktujeme, dáme mu 24 hodin na to, aby zaplatil škodu plus smluvní pokutu a jinak to předáte vlastně na policii naservírované s kamerovým záznamem a i ta vymahatelnost je vlastně jednodušší, protože nemusíte hledat viníka, ale máte tam Franta Novák, čas, co udělal, jaká je škoda, kde bydlí. Jo, tam neexistuje žádný dohledávání. A zároveň díky tomu, že ta bankovní identita je elektronické bankovnictví, tak máte určitou
já bych to řekl, jistotu platební morálky toho daného člověka, takže máte jistotu, že vám to může zaplatit, že na tom účtu něco má. My v rámci té bankovní identity, nebo vlastně tady v rámci toho jsme opravdu dospěli poměrně daleko a dneska vlastně jsme v tomhle směru lídry. Vlastně další prodejny dneska už vznikají, za ty 2 roky vznikly i další, ale je to nějaká nástava. My jsme ještě rozšířili o to, že jsou hybridní. Že vlastně můžete, přes den tam je personál odejde a máte automatizovaný proces. Takže je to unikátní a musím říct, že se právě nikdy nestalo, až mě letos, že jsme měli na návštěvě board toho vašeho Kauflandu, který se přijel podívat na to, jak se má dělat prodejna budoucnosti. Jo, to je určité ocenění, když k vám zahraniční konkurence mnohem větší, s mnohem větším kapitálem přijde se podívat, jak se má dělat prodejna, tak to znamená, že to má nějaký smysl. Ale jak jsem říkal, máme těch prodejen hodně, takže to není tak, jako že by všechny byly nej. Ale tady právě hnedka ten vedlejší region, tak tam tyhle prodejny třeba máte, tyhle inovace tam jsou. Takže to není tak daleko a já doufám, že v krátké době se podaří ty inovace zavést i sem a budou moci být, protože se furt rozvíjí a třeba ta oblast AI je mnohem pokročilá, kdy my dneska na té pokladně třeba jsme schopni identifikovat, když položíte jabko, tak vám ten systém vyskočí. Tohle je jabko golden, tohle je jabko tohle. A i na základě vlastně dalšího chování se to mnohem více automatizuje i ve spolupráci s elektronickými cenovkami a tak dále. Takže ten obchod se v tomhle směru taky mnohem více proměňuje a jde nějakým způsobem dopředu. Já jsem vám chtěl ukázat ještě jednu věc. Jsem odpovědný i za vlastně některé televizní reklamu, tady jsem vám chtěl ukázat, jak vypadá třeba tvorba televizního spotu. Když natáčíte televizní reklamu, tak vlastně tady máte, že si musíte nakreslit dopředu jednotlivý storyboard a shooting board, což je vlastně rozkreslené jednotlivé okýnka toho spotu. Každé natáčení je otázka cirka půl roku. Abyste vyprodukovali 30-sekundový spot v televizi, musíte půl roku pracovat. A natáčení znamená štáb kolem 30 lidí a třeba 2 natáčecí dny v terénu. Dneska cena toho 30-sekundového spotu by se pohybovala kolem 3,5 milionu. A tady máte třeba casting. Máme v tom spotu zvířátka, takže tady máte casting na nejlepší krávu, na nejlepší slepici, na nejlepší včelu. Já vám teďka ukážu, jak vypadal ten spot. Tenhle je teda asi 6 let starý. Takže už taky v mnoha ohledech zastaral, ale který zvířata byly umělý? Ježek. Včela a ježek byly umělí, a to z praktických důvodů. Natáčelo se to na jaře a ježek spinkal. A probudit ježka by ho znamenalo ho probudit třeba s měsíčním náskokem nebo 2měsíčním, aby se stihnul vycvičit, což bylo drahý, takže ta postprodukce animační vyšla levněji. A včela, čekali byste, že včelu není možné vycvičit, je jí možné taky vycvičit, ale je to taky dražší. Takže nakonec se to udělalo tím směrem, že to byl dron, který vlastně udělal ten pohyb, pak jste ho akorát v postprodukci proměnili za tu včelku a ta vám přistála. Já se chci zeptat, když jste říkal 3,5 milionů, to jste bral jenom natáčení, nebo to jste bral i Jenom natáčení. Takže potom televizi, se taky samozřejmě větší peníze. Ano. Těch 30 sekund vysílání, to je strašně odlišný podle času, média a tak dále, ale orientačně 20 až 100 tisíc za těch 30 sekund. Takže to je taky důvod, proč Lidl dává miliardu do reklamy, protože když chcete být furt v televizi, tak to prostě stojí Mailand.
a jsou to poměrně velké náklady. Na druhou stranu vy ty spoty pak různě rozstříháváte, přestříháváte, takže z té 30 uděláte třeba i 20, k tomu se přidávají takové ty části, to znáte z televize. Máte tady tu imidžovou část a pak máte prací prášek za 49,90. Protože recyklujete ty spoty, vzhledem tomu, jak je to nahrávání drahý, tak vy potřebujete trošku recyklovat, abyste je co nejvíc vytěžili, aby jste ty peníze co nejvíc umořili v čase. Životnost takového spotu je třeba 2 roky. Záleží na tom, jak to máte nastavený. Nebo je pak varianta, některé televize to dělají tak, že vlastně natáčejí adblock, že natočí třeba jak bylo co to bylo na Airbank, ty spoty, že se natočí vlastně v nějakým jednom sledu, různé varianty, ale pouštíte to pak s odstupem času a využijete tu slevu z toho, že jste to využili v jeden čas. A ono tam pak máte i ten voice over. A ten je taky drahý, protože většinou chcete nějaký známý hlas, který aby vám to doprovodil, aby to fungovalo. Ale opravdu reálně půl roku od prvního scénáře s režisérem až po to finální. A máte tady řadu režisérů typu Stracha, který točí filmy jako, řekněme, koníček a reklamu na zaměstnání. Většinou reklama je to, co ty herce i ty režiséry živí. Filmy, divadlo jsou to, co jim dělá image a to, co je baví. Jo, protože z toho filmu a i z toho divadla v konečném důsledku těch peněz tolik není a každý režisér netočí Marvela. Takže většinou ta reklama je to, co opravdu produkuje ty peníze, proto jsou v tom takový velký náklady. No a protože jsem celkem i přetáhl proti tomu, co jsem plánoval, tak bych to ukončil. Spíš se mu nás zeptám, jestli máte ještě nějaký dotaz a pokud ne... Co když se tam rozbije v té prodejně. A řeší se to, zase, ten dohled vlastně tím, že má kontrolu a vidí v reálném čase, co se tam děje, tak může zavolat technika, který je v místě a ten to přijede opravit. Ano, stalo se nám, že se zasekly třeba dveře, že zákazník zůstal za zaseknutými dveřmi. To bylo takový nepraktický. Nebo my tam máme 2 dveře většinou, že se musí ukázat vlastně kód, otevřou se jedny dveře, je tam mezi dveří a pak po druhý ten kód a vstupuje teprve na prodejnu. Je to z toho důvodu, aby neproběhl nějaký neidentifikovatelný zákazník. Ale stávalo se nám třeba v Českém Krumlově, kde je hodně cizinců, že ti cizinci vstoupili dovnitř, tam je ten, kdo je tam, nebo někdo vycházel, oni tam prošli za ty první dveře a teďka tam zůstali tečet, protože vlastně neměli možnost, jak projít vyjít. Takže to jsme museli operativně řešit. Ta kasa sama o sobě, ta je relativně robustní, my jsme to právě udělali tak, aby se tam nebylo moc šidítek. Na všechny jsme přidělali nabíječky na telefony, protože to se taky stávalo, že se tam někdo vstoupil, ale už nevystoupil, protože se mu vybil telefon. Takže to jsme taky odfiltrovali. Za ty 2 roky, teďka bych si troufnul říct, že třeba na 10 000 zákazníků je to jeden takovýhle problém, což v tom běžném chodu je mnohem častěji. A hlavně, jak krádeže, tak tyhle problémy v běžném režimu jsou vlastně mnohem častější. A i ty krádeže, právě říkám, když chcete něco ukrást, tak Kaufland kolem 5. odpoledne je ideální místo. A zatímco tady, abyste šli krást v době, kdy napřed řeknete, jak se jmenujete, jste pod kamerovým záznamem, jste tam sami, nebo s pár lidma a pak ještě něco kradli, tak to už byste museli být opravdu primitivové. A takhle ten systém vlastně umožňuje mnohem více. A my jsme měli třeba na Lipně, máme velkou prodejnu takovouhle, to je 500, takže to už je jako velká prodejna a tam byli nějací mladíci, kteří přišli někdy v noci, nakoupili si lahváče, ale plechovky a pak do uličky se je rozestavili jako kuželky a vzali si meloun, že budou hrát kuželky. Tak jo, otázka, jestli to chtěli, jestli zkoušeli, jestli ten dohled půjde nebo ne, tak hlas z hůry řekl, tak pánové, tam je pokladna, tam je meloun, máte 5 minut na zaplacení. V pohodě. Prodali jsme pár melounů a piva, za nás vlastně žádná škoda nevznikla.
Co dělali s melounama, to je jejich problém, ale jo, je to vlastně řešitelný. Pokud nevznikne škoda, a upřímně řečeno pro nás jako provozovatele vlastně mnohem větší problém by byl, kdyby tam byl personál a když je třeba agresivní zákazník a vyhrožuje nebo fyzicky může ublížit tomu personálu, tak to je daleko větší problém, než když se poškodí nějaký regál nebo něco. To je nahraditelný, je to pojištěný a tak dále. Ale když vznikne újma personálu, tak to je mnohonásobně větší problém. Čili tímhle způsobem se to eliminuje. A my jsme třeba z tohle důvodu právě na tom Ústecko-Orlicku máme jednu prodejnu, která je automatizovaná 24 hodin, ne, jako bez personálu úplně. Je to ve spolupráci s obcí, je to obec 300 obyvatel, kde prostě prodejnu neměli. Starosta řekl, že prodejnu chtějí, tak jsme se domluvili na takovým franchisovým konceptu, kdy oni mají plochu, prodejní plochu, tu vybaví a mají paní, která napůl pracuje ve školce, napůl jí dali tady úvazek tohle. My tam ráno dovezeme zboží, ona si ho převezme, za třeba 30 minut to doplní do regálu. Máte prodejnu jako regulérní s mražákem, se vším. A doplní to, uklidí a pak tam celý den chodí ti lidi sami. Překvapivě i ti lidi 80 let plus, i ti mladí, asi si tam můžou nakoupit kdykoliv. Vy, když se vracíte večer po práci, tak to není tak, jako že máte zavřený krám v dědině, ale vlastně můžete přijet autobusem až domů a i v 6 hodin, v 7 hodin večer si tam jít nakoupit, protože ta prodejna je prostě furt. No a funguje to překvapivě, dělá i hezký čísla, takže tenhle koncept se nám, musím říct, velmi osvědčil a je zajímavý. Ani tam omylem něco třeba rozbude, že třeba spadne. To se stává. No. A většinou, ano, buď to zaplatí a řekněme, když je to vyloženě omyl, tak ti lidé jsou opravdu takový, jakože třeba přijdou druhý den a řeknou, já se omlouvám, já jsem tady něco rozbil nebo rozlil. Stalo se nám, že stalo se nám jedna teda věc, která byla taková trošku divočejší, ale my jsme na prodejně pána, kterému se v létě nějak neudělalo dobře a nechá tam po sobě, neudělal jsem mu dobře od žaludku a nechá tam po sobě nějaký pozůstatek, no a druhý den ráno naběhl, v době ještě než přišly prodavačky, tak už tam naběhnul s mopem a s kbelíkem a že nejenom tu škodu, jako on to tam nějak vyšuroval, jo? On tam našel nějaký hadry, tak to vyšuroval, zaplatil a že to jde ještě celý douklidit, jako že se strašně omlouvá. Takže ti lidé jsou si většinou vědomi tady tohohle v důsledku. Ale když je to ad hoc problém, jo, třeba se rozlije mlíko, aby nedošlo k úrazu, tak se tam opravdu pošle ten personál i třeba během té noci, anebo to zvládne udělat nějaký výjezd. Takže je to všechno řešitelné a stává se to tak málo, že to není prostě problém. Vždycky je někdo 24/7, kdo musí být jako na telefonu. Ale to je i běžně, protože při tom množství krámu tak běžně se vám stane. Máte alert, že ve 3 hodiny ráno vybouchnul motor v mražáku a pokud ho necháte až do další služby, no se vám to stane v sobotu večer, ta prodejna by otevřela až v pondělí, tak byste celý ten mražák mohli vyhodit, protože se to rozmrazí, takže tam musí někdo naběhnout, buď vyměnit motor, nebo to přeskládat a tak dále. Takže to se děje i u těch prodejen, které nejsou otevřený, furt musí být někdo v pozornosti. Každou chvíli se tam kazí, já nevím, klimatizace nebo nějaký senzory. Protože ty prodejny, i ty neautomatizované, dneska používáme vlastně do těch mražáků právě a chlaďáků senzory na vzdálenou správu, aby kontrolovali, vy musíte z hlediska zákona mít vlastně tepelný řetězec. U každého zboží musíte doložit, když vám přijde kontrola, že tady to zařízení mělo takovouhle křivku teploty a že tam třeba na 2 dny to nespadlo a nebyl výpadek. Takže dneska se to loguje často na dálku, že máte v systému a když vám přijde kontrola, tak vy to vyjedete pro tu danou prodejnu rovnou jako papír. A tím pádem vlastně ty věci, tady je to možná o něco vícero, ale není to vlastně až tak zvláštní. A to je vlastně, to dělá celý ten koncept unikátní. Jo? To, že my jsme poskládali vlastně věci, které jsou poměrně časté. Chvilku.
A že to nejsou věci úplně, jak bych to řekl, jiné, ale jsou to věci, které se opravdu běžně používají, jenom šlo o to je zkompilovat v jeden čas. A právě systém, jak jste zmiňovali Amazon Go, ten funguje trošku jinak. Ten funguje na tom principu, že u vstupu dáte kreditní kartu a pak přijdete k regálu, vezmete si položku, dáte si ji do kapsy a odejdete ven. V okamžiku, kdy vy odejdete ven, překročíte jako kdyby hranici, tak z té karty, kterou jste vlastně u začátku vstoupili, tak se vám to automaticky strhne. Protože ten systém té prodejny sleduje vlastně, kde jsou jednotlivé položky a když vy si tady tu položku vezmete, on ji má uloženou, ví, že jedna mu zmizela a že vám ji má nabrat. My jsme to třeba zkoušeli s kolegama, to znamená, když dva si šáhnete po stejné věci, tak třeba já si ji vezmu, ale kolega ji zaplatil. Nicméně z hlediska toho obchodníka mu je to jedno, on to někdo zaplatil, ta položka zmizela, takže je to v pořádku. A má to několik ale, je to krásný, je to velice high-tech, za prvé. A problém je, že musíte u každé položky přesně určit pozici a pak ji dodržet. Proto ty jejich prodejny jsou vlastně velké výdejní automaty. Jo, že tam máte pár položek, máte to, já nevím, třeba 200-300 položek. My na tom nejmenším obchodě jich máme 1000 plus. Jo, vlastně ten systém je natolik sofistikovaný, že vyžaduje, že uděláte prodejnu pro technologii. My naopak jsme chtěli, aby jsme adaptovali současný prodejny, kde máte prostě všechno pelmel na různých místech. Pak ale se ty pozice mění. Jo? Vy to dneska dáte tohle tady a zítra při doplňování vám to strčí sem. To byste museli zanést i do toho systému, což znamená další osobu, která to tam zanáší a tak dále. To je ta chybovost. Protože jinak by se to špatně odečítalo. Takže jsme právě hledali, jak ten systém zjednodušit, aby byl, když to řeknu škaredě, byl vzdorný. A tohle je. V Amazonu vlastně často máte personál, který stojí v rohu, nesmí vám pomáhat při nákupu, ale je tam jako technická podpora, když se něco stane. Což nemá ekonomiku. Jo? No, když máte tuhle prodejnu v Rockefellerově centru na Manhattanu, tak se to jak však zaplatí, ale ne v Horní Dolní s 300 obyvateli. Chce se ještě někdo zeptat na něco? Jestli ne, tak vám ještě jednou poděkuju a přeji vám úspěšný den.